Dobrý den, vítám vás u další ukázky a nástroje Robotizuj to. Tentokrát si ukážeme stažení DPH ve formátu PDF přímo z Pohory, uložení do stažených souborů a přejmenování. Potom ještě samozřejmě otevření těch stažených souborů, aby jsme viděli, co se stáhlo. Na tenhle proces se samozřejmě dá nastavit ještě dalších pár subprocesů, jako je například stažení kontrolního hlášení, souhrnného hlášení, a to jak v PDF výpisu, tak v XML souboru, a samozřejmě potom může následovat i kontrola na EPO, případně podání přes datovou schránku. Takže my si ukážeme jenom tu část pro účely tohoto videa, kdy tento proces byl na tyhle účely vlastně upraven. Pohodu máme přihlášenou, my si tímhletím způsobem stáhneme to PDF, přejmenujeme a vlastně robot nám teď ukazuje ve stažených souborech, že je vlastně PDF výpis, respektive PDF přiznání staženo a připraveno pro další práci. A na to, jak jsem říkal, se dá navazovat ještě spoustu dalších subprocesů, jako je ta kontrola na EPO, velmi častá, případně podání těch XML souborů přes datovou schránku. Takže to by byl další proces, na který lze Robotizuj to využít. A já vám děkuji za pozornost a přeji hezký den.